Přátelé, hezký večer u dnešních nebezpečných vztahů. Lucie. Lucie je dáma, která napsala svůj dnešní příběh a když říkám svůj, tak to neznamená, že se týká jenom jí, ale zbytek už nám řekne ona sama. Lucie, hezký dobrý večer. Dobrý večer. Tak jak je to svůj příběh nebo příběh o sobě a o lásce, příběh o tom, jak člověk přijde ke štěstí a zase o něj přijde? No, to nevím. Proto jsem tady, protože se to možná dovím. Vy fakt nevíte nic? Jako, že netušíte? Ne. Takže přijímáte jenom informace, které jsou vám od vlastníka řečený a vlastně s nimi takhle nakládáte? Ano. Pojďte mi říct něco z toho vašeho života, protože vy ho máte trošku jako na houpačce, aspoň teď to tak vypadá. No, teď to bylo dobrý, ale no. Pojďme dřív, pojďme, řekněme začátek, asi to, že máte 8letou holčičku. Mám 8letou holčičku Amálku a z předešlého vztahu teda, který mi nevyšel. Jasně, ale nebylo to manželství, byl nebylo, to vztah. Nebylo, byl to krátkodobý vztah, aha. Takže s Amálkou jsem zůstala sama. A měli jsme se dobře, bydleli jsme v garzonce. Mm-hmm. Já jsem se snažila pracovat, i když jako samozřejmě s malým dítětem to jako moc nešlo, ale tak jako žili jsme. Mm-hmm. Zvládali jsme to. No a v podstatě jsme se měli takhle spolu dobře. No a potom jsem se seznámila. To je taková úsměvná historka, musím říct. Byli jsme v Tesku nakoupit a předběhla jsem teda frontu, protože jsem pospíchala, potřebovala jsem Amálku odvíc do školy, takže jsem byla trošku drzá. No, nevyšlo mi to, samozřejmě tam byl pán, který mi vynadal. Byl takovej drsnej. Vy jemu? Já jemu samozřejmě, protože prostě vidí, že mám dítě, tak může být tolerantní, že jo? Víte, jak je to s lidma dneska, s tolerancí. Vím, no, nebylo to pěkný, nebylo to pěkný, pohádali jsme se a nic dobrý, tak jsem zaplatila, odešla, řekla jsem si, špatný den, ale bude to dobrý. No jo, jenomže my jsme se pak potkali ještě u garáže, že jo, u aut. No, ale to už, jak jsme to jako rozdejchali, tu hádku, tak už jsme tam byli tak jako v pohodě na sebe, tak jsme se dali ještě teda do řeči, no a... To je neuvěřitelný. Tak to nějak dopadlo, no, že jsme se pak najednou sešli znova a znova a znova. A láska. A potom jste se nastěhovala k němu do domu. Ano. I s dcerkou. Z té mojí malý garzonky. Tak. Do velkého domu. To je krásný, co? Je. No a byla by to pohádka, protože potom samozřejmě přichází žádost o ruku, ta přišla mm-hmm. před 9 měsíci ano. A logicky už by měla být a následovat svatba, mm-hmm. kterou jste vlastně chystali a mm-hmm. teď se dostávám k té další části. A no, právě 9 měsíců jsme zasnoubený, všechno bylo v pohodě. No a najednou prostě Vlasta přišel domů, a, nebo najednou, ono už to trvá právě delší dobu, no a najednou, že prostě svatba nebude, že se konat nebude, neřekne mi proč a já vůbec vlastně nevím, co se děje. No, a vlastně snad řeknu ještě jednu věc a to snad neřeknu něco, co byste nevěděla. To, že ženatý byl, mm-hmm. to víte. Mm-hmm. Ano. To, že má dceru, víte, protože holčičky si spolu rozumí. Ano, holky rádi. Tak a jeho dcera je o rok starší než mm-hmm. vaše Amálka, ano. Že jo? A toto všechno funguje? Takhle mm-hmm. se ptám. To funguje, to je právě jeho bývalá manželka, je jako, oni už se usmířili, takže všechno je v pořádku. Takže i vás akceptuje, takže je to fajn. Tak akceptuje, no, tak je taky ráda, že ty holky si spolu rozumějí, že se mají rádi. Myslím, že Vlasta si vybral dobrou partnerku. Asi, ta jejich Lenička, ta se k nám vždycky těší, protože je s náma ráda, že jo, protože Amálku má jako sestru, mají se rádi, jsou jako kamarádky a takže tohle všechno funguje. Já právě vůbec nevím, co se jako teďka děje. No, my se na to vlastníka samozřejmě zeptáme, ale musím říct, že nebýt jednoho člověka, tak bych byl teď jako Alenka v Říši divů úplně stejně jako vy. Začíná mi tenhle pocit, že mám trošku navrch od vás, že přece jenom vím něco, co vy asi nevíte, nebo nevím, jestli to vím úplně... A já se to dozvím. Přesně. Já doufám. Jo, no, dobře. Doufám. A
Jediný, co nevím, jestli to, na co já teď myslím, jestli je to vůbec pravda, nebo to není pravda, nevím. Takže budeme na stejné lodi. Super. Co, vy se bojíte teďka? Já nevím, tak jako, nevím, tak já s ním chci bejt, chci si ho vzít a nevím, co se děje, tak mám z toho strach, no. Když mi nic neřekne. Je pravdou, že vám řekl Vlastík, že pro vás není ten pravý, že byste si měla najít někoho jiného, že si zasloužíte, abyste se měla hezky? Jo, z ničeho nic mi začal říkat, že mi nedokáže dát to, co bych potřebovala, že mi nemůže prostě splnit to, co si přeju a že prostě proto si mě nemůže vlastně vzít a proto svatba nebude. No a teď se zeptám já hloupě a promiňte mi to, jste tak náročná, že potřebujete něco, co nemůže splnit? Já doufám, že ne. Protože mě to k vám vůbec nejde, proto se ptám, protože žena, která vychovává tolik let malou holčičku a bydlí v garsonce a snaží se pracovat a zvládat všechno sama, tak si nemyslím, že najednou by se stala náročnou, marnotratnou, nechci-li říct nějakou zlatokopkou. To prostě... Ne. Takže to není o peníze. Ne, není. Já nepotřebuju velkou svatbu, že jo, já jenom... Prostě jsme chtěli být spolu a najednou se děje něco, co já nevím, co se děje. No. Tak jsem rád, že mi to říkáte alespoň takhle, protože já jsem měl takovou vnitřní obavu, že jste se změnila vy. Mm-mm. A že Vlastík to najednou nemůže nějak rozdejchat a že prostě nestíhá vaše nároky. No jo, ale tak to by mi třeba mohl říct, že jo. Ale on mi neřekne nikdy nic konkrétního. Já vím, ale vemte si, že dva lidi spolu plánují svatbu, je jim spolu hezky. A najednou, po tolika měsících od zásnu, to má být jinak? No. No. Asi bude lepší se ho zeptat. Asi jo. Doslova. Plastíku, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Posaďte se. Kde začít? My jsme nás to schválně nechali poslouchat, abyste byl v obraze, co říká vaše, jsem chtěla říct teďka žena, ale není žena, tak snoubenka. Budeme říkat snoubenka, to zní hezky. Zatím ještě jo. No to se nezrušilo vlastně. Ne, jako, ne. Svatba se nekoná, nebo konat zatím nebude, ale snoubenka pořád, já prstínek máte pořád, jo. Že jo? Tak je to dobrý. Ale... Víte, čemu nerozumím? A já to teďka malinko jenom zase vrátím zpátky, protože vy jste byl ženatý se svojí ženou, jak jsem to pochopil, už teďka udržujete bezvadný vztahy. Určitě. S dcerou fungujete. Jedná se vlastně o to, že vlastně obě dcery si vzájemně rozumí, tak... Jasně. Takže i Amálku berete jako dceru, to je hezké. Určitě. To se mi hrozně líbí. Takže toto je srovnaný. A pak je věc, o které teda, já vím, vy podnikáte, máte docela slušnou firmu. Jestli se nepletu. Dá se říct, že firma fungovala do nedávna výborně, zisky byly velké. Teď právě se začalo nedařit trošku lehce. A s tím vznikají právě moje trošku velké problémy. A teď to říkáte upřímně. A proč to říkáte teďka mě a neříkáte to své snoubence? Je to tak, že se bojíte, že bych to na vás vytáhl? Ale tak já jsem věděla, že jsou nějaký problémy ve firmě. Ale jako není to přece důvod rušit se mnou svatbu, ne? Nevadí, že jsou problémy v práci, ne? Jako hlavně problémy máme starosti všichni. Ono hlavně není vlastně finančně jak akční, tak že já bych jí musel živit, ona si postará sama. Dokáže se postarat o i obě holčiny, když je máme u sebe. Mm-hmm. A teďka prostě, jak se nedaří, tak jsem z toho špatný, nejsem na to zvyklý. A počkejte, takže... Mrzí mě to, jako, že bych... Vy si vyčítáte to, že vlastně nemůžete nabídnout to, co jsem nabízel, to, co jste jim nabízel. Co jsem nabízel, co jsem, dá se říct, i slíbil a v tuhle chvíli prostě je to jinak. Co vám slíbil, kromě svatby?
Já nevím. Jako... Slíbil jsem jí finanční jako jistotu. Zázemí, jistotu. Já vím, ale jako Lucka přece je jako... Se to teďka říká sám a ona to říkala předtím. Lucka je samostatná, soběstačná, pracuje, o domácnost se stará, všechno funguje. Já to nechci zlehčovat, protože nevím, jaký problémy, jak jsou velký, ale jestliže ví o tom, že jsou problémy ve firmě, ukažte mi někoho, kdo nemá nějaký problémy ve firmě, buď to je to s lidma, nebo je to s penězi, nebo je to prostě s dodavateli. Pořád to tak je, jako člověk je v jednom velkým stresu, když podniká. Samozřejmě, ale já na to prostě nejsem zvyklý, protože ta firma jela donedávna prostě na 100% a teďka prostě jak nějaký prostě úpadek. Tak... Počkejte, vy se bojíte, že zkrachujete? Mám trošku obavu, ano. Ale přece, když zkrachujete, a to teďka nechci zlehčovat, i kdyby se to stalo, tak vy jste natolik jako zodpovědný člověk, že začnete dělat něco jiného. Prostě nějakou výplatu domů donesete. Ale obávám se, nebo mám strach z toho, že třeba Luce, že by to nestačilo, jako, protože už jsme zvyklí na nějaký prostě přínos, který nosím domů a bojím se. Počkejte, vy si fakt jako myslíte, že Lucka by vás nechala proto, že vám zkrachovala firma? Mám z toho strach, ano. Upřímně to řeknu. A vy si myslíte, že si vás našla kvůli penězům? Já myslím, že když jsme spolu začali, tak jsem ani nevěděla, že nějakou firmu máš. Myslíte tak v tom obchodě, kdy jste se pohádali? No. Já si teď dělám trošku legraci. Těch rohlíků. No. To jako s firmou nemá nic společného, jestli pravda, my spolu budem nebo nebudem. Je pravda, že teda... že když jsme se poznali, že neměla Lucka ani tušení teda, že mám nějakou firmu, to je pravda. Spíš bych řekl, že Lucka má nějakou firmu, jelikož měla takovou pěknou vyřídilku teda, ale dopadlo to dobře a doufám, že o ní nepřijdu, ale mám z toho strach, opravdu. Tak teďka je absurdní situace. Můžu vám říct, ona se bojí, že přijde o vás, vy se bojíte, že přijdete o ní. Teď se tady otevírá téma firmy, že vlastně vy jste na pokraji krachu, třeba řeknu, i když si myslím, že to nebude tak hrozný. Ale potom je druhá věc a to je svatba. Teď přece v dobrým a zlým a lidi, pokud se mají rádi, tak ve dvou překonají úplně všechno. Dobře. Takže budu muset teda s pravdou ven a jsem rád, že tady můžu být a že to Luce, i když touhle sférou vyprodukovat, svatbu jsem oddal schválně, nebo oddal skoro i dá se říct zrušil, protože chci, aby do budoucna byla šťastná, aby pokračovala vlastně ve výchově dcerky i mojí dcerky. Lucka o tom neví. Jste první, komu to říkám. Bohužel diagnóza u mě je roztroušená skleróza a to je nemoc, která prostě je nevyléčitelná a nechci s tím Lucku zatěžovat, ale prostě dostali jsme se k tomu. Lucko, promiň, nechtěl jsem ti to tak nějak. Jsem rád, že jsme to mohli rozebrat. Myslím si, že člověka napadne spousta věcí. Toto asi člověka nenapadne. Nevím, co mám říct. Na to se ani nic moc říct nedá. Ani ne. Můžu říct, že mi to je líto, ale vypadá to teď jako zdvořilostní fráze. Na druhé straně budu upřímný v jedné věci, že vrátím se zase k tomu, co jsem říkal před chvílí. Když se dva lidi mají rádi, tak spolu zdolávají spoustu věcí. Bohužel jsou to i ty věci, které jsou nepříjemné. To je pravda, ale jak jsem říkal, já s tím Lucku nechci prostě zatěžovat a nechci komplikovat život, ale... Už se stalo, Vlastíku. Teď, v tuto chvíli, se to už stalo. Jsem rád, že jsem to Luce mohl aspoň říct takhle. Promiň. No já jsem hlavně rád, že jste jí to řekl vy osobně. Že jí to nemusel říct někdo jiný.
To je asi to gro. No. Jsou to věci, o kterých si člověk bude muset asi popovídat víc v soukromí. Myslím si upřímně, že vaše hlava to teďka úplně nepobírá. A jsou věci, které si člověk musí tak nějak jako poskládat sám, možná se i vyplakat, nevím, jak to je. Víte ale, že nebude sama, kdo je překvapený. Víte, že bude překvapená i vaše bývalá manželka, která o tom nemá ani tušení. Myslím, že nepřipadá mi teďka vhodné jí to říkat. Jsem rád, že to zatím ví pouze Lucka. Samozřejmě do budoucna bych bývalou manželkou měl s tím také tak nějak informovat, protože přece jenom máme spolu dcerku, tak... A jak dlouho to víš, tuhle tu nemoc? Vím to, dá se říct, přes rok. Přes rok. To je dost dlouhá doba na to, že vy jste spolu tři? No, ale 9 měsíců jsme zasnoubený, takže i s tou chorobou se byl ochotný si mě vzít. To je pravda, ale myslel jsem si, že se z toho tak nějak, dá se říct, dostanu, ale bohužel prostě výsledky jsou horší a horší. A nedá se s tím vůbec nic dělat. A já o tom rok nic nevím. Já jsem ti to nechtěl schválně říkat. Nechtěl jsem tě trápit, promiň. A je to... No. Špatně se mi s tím žije, samozřejmě. No to si myslím, ale špatný hlavně... svědomí, jako že jsem jí to neřekl. No hlavně to beru tak, jako že člověk vlastně... si to nosí v sobě a... Myslím, že i z mé stránky je to takový jako sobecký určitě. Ale... Určitě ano, ale pořád řeknu tu věc, kterou řeknu... Vy vyklízíte pole. Dá se říct, že jsem to vzdal, proto vedu špatně firmu teďka a i firma jde prostě, dá se říct, ke dnu. No, já než pozvu dalšího hosta, tak já jsem Lucce slíbil, že vím pár věcí, o kterých ona asi neví a já vám to začnu trošičku sáčkovat a fázovat. Ještě něco přijde. No, spíš takový dovysvětlení, ale teďka začnu jedním podstatným a za to se omlouvám. Já jsem přistoupil na tu hru s tou firmou, že nefunguje a tak dál, ale ono podívat se do obchodního rejstříku a najít si vaše podnikání, to není zas tak složitý úkol. To určitě ne. Vám se daří velice dobře. Ta firma vůbec nekrachuje. Tak to jste mě docela zaskočil. Já to říkám jenom z toho důvodu, že mám pocit, že prostě jste si naplánoval v hlavě, že nechcete sice Lucii trápit, ale vy tím, že jste nevěděl, jak říct, že ta svatba nebude, tak jste si k tomu přidal tu druhou část příběhu, že když budete v uvozovkách chudý a zkrachovalý, tak ona vás nechá. Možná i to je taková varianta. Možná? Která by mi... Možná? Tak, dobře. Myslím, že je to varianta určitá, stoprocentní. A vy si myslíte, že taková je? Že by vás nechala? Myslí, že hezký věci o mně. Super. Lucko, neznáme se pár týdnů. A vím, že bys to neudělala, ale musel jsem to prostě nějak... Zkusit, udělat. Nepřímo vás donutit k tomu, abyste se na něho vykašlala. Jasně. To je dobrý nápad, no. Než říct pravdu. Ale víte, že jako kdyby se na vás chtěla vykašlat, tak nepíše vůbec do televize a vůbec neřeší takovýhle věci. Chápete, že jde o to, a to je ta podstata. Ale proč tady... ona přece nevěděla, jak na tom já jsem. Já vím, ale Vlastíku, jestliže mi tady Lucka říká, že viděla, že jsou problémy ve firmě, ale no. Přišla jsem mluvit o svatbě, protože jí trápí to, že jste jí před 9 měsíci požádal o ruku, plánovali jste svatbu a z té svatby sešlo. Tak to je to, co jí trápí. Jí netrápí nic jiného. Protože spolu vůbec teďka nekomunikujeme, no. No, já bych komunikovala, ale ty nekomunikuješ.
Když jsem se na cokoliv zeptala, tak žádná odpověď nepřišla. Co z ní mě to mrzí všechno? No. Dneska to tady budete mít peprné, protože další host, který přijde, tak my jsme vám neříkali, kdo to bude, ale je to vaše první žena. Pavla. Pavla je tady. Pavlo, prosím. Dobrý večer. Dobrý večer, pojďte dál. Děkuji. Posaďte se. No, to, že nepřicházíte do dobré atmosféry, tak to už asi vzadu jste musela hodně přemýšlet, protože pro Pavlu už to teďka není tajemství, protože všechno slyšela. Docela mě to překvapilo. Tohle bych teda fakt nečekala, protože jako je pravda, že Vlasta si nechává spoustu věcí pro sebe. A bylo to tak vždycky? On je ten typ člověka, který prostě tu sklenici má vždycky poloprázdnou. Jinak jako je zodpovědný, je hrozně hodný, snaží se, ale bohužel no. Nechce sdělovat věci, které jsou... Nevěří lidem. Na jedné straně se mu nedivím, protože ono je to tak, že jestli spolu máme něco společného, tak člověk kolikrát nechce obtěžovat ty okolo vlastními problémy, které jsou. To tak prostě je a selektuje to tak, že vždycky jenom řekne to, co je nejnutnější. Snažím se své problémy si řešit opravdu sám a v nejnutnějších případech se spolíhám na velkého dobrého kamaráda a jinak si sám řeším své věci po svém. Je dobré mít takovou vrbu, ale na druhé straně víte sám, že jsou věci, které by se člověk připraví. Tak mu stejně nevýjdou. A já teďka budu narážet na to zdraví, protože možná by se vám podařilo ze svého života vyštvat. A teďka řeknu to slovo vyštvat. Luci. Ale zůstala by tam Pavla. A Pavla s Lucí vlastně už mají dneska docela slušný vztah. Dřív nebo později by se Lucka stejně dozvěděla pravdu. Víte sám, že u vaší diagnozy nevíte, jak to půjde rychle, nebo naopak, jak to půjde pomalu. Člověk neví. Mně se jedná teďka v tuhle chvíli hlavně o ty holčiny. A jsem za ně moc rád a pro ně teďka v tuhle chvíli žiju. Lucku mám samozřejmě strašně moc rád. Ale nemůžete být sám. Chápete, že nemůžete být sám? Vy nejste za prvé typ člověka, který by chtěl být sám. A který by mohl být sám. Ale já nechci svojí fází života někoho obtěžovat teďka. Ani Lucku, ani svojí bejvalou. Víte co, je to od vás hrozně šlechetný, ale vemte si, že bychom se bavili v minulém čase jinak, že by Lucka byla už vdaná, že diagnózu byste se dozvěděl po svatbě. Co by to měnilo na situaci? Vůbec nic, protože já bych si Lucku s touhle diagnózou, kterou vím, tak bych si ji nikdy nevzal. Já vím, jasně, ale představte si, že byste si ji vzal a tu diagnózu byste se dozvěděl až po svatbě. Tak by si se mnou rozešel, jo? To vůbec v tuhle chvíli jasně, neumím to je tak, říct. Jako. To je takový to, co by kdyby, ale já teď mluvím o jedné zásadní věci a musím říct, že já chápu, že Lucka se bude za hodinu chovat úplně jinak, nebo možná za dvě, nebo až večer. Já nevím, protože kamery někdy dávají člověku určitou sílu, ale myslím si, že vaše oněmění najednou mluví jasně o tom, co se vám asi odehrává teďka v hlavě. Ale máte kolem sebe prostě lidi, kteří vás mají rádi. Záleží jim na vás. Holky vás potřebují už obě, protože i Amálka si na vás zvykla. Určitě. A pořád říkám, ať je člověku cokoliv, a myslím si to, tak je dobře, že není sám. Já nechci teďka říkat takový ty věci, jako že medicína jde strašně rychle dopředu a že to, co je dneska neřešitelný, může být za dva roky řešitelný. Je to pravda, já nevím. Já co myslím, chceš, že jako zavřít se někam do baráku ne. A všechny já myslím, od že odeštvat myslím, a že bude úplně, nevídat. Myslím, že bude úplně nejlepší, když si spolu půjdeme někam sednout a všechno si to vyjasníme. A proč jste to neudělal?
Proč jste to neudělal, když s váma Lucka chtěla mluvit? Jsem rád, že jsem to mohl udělat dneska. Já vím, ale byl jsem, to... dá se říct, byl jsem za, když to řeknu, byl jsem za strabá, byl jsem za zbabělce, zavřel jsem se do sebe a nechtěl jsem o tom hovořit. Ale věděl jste, že to někdy říct musíte, chápete? Ano. Já vás jenom malinko podezírám, že jste se bál, že to na vás vytáhnu. Dá se říct, že je to 50 na 50 jako s tou firmou, do které jste se mi teda podíval, jak říkáte, do rejstříku, výpisu, tak je to tak, no. Prostě jedu v tuhle chvíli 50 na 50 a není to dobře určitě a rád bych se tímto Luce omluvil a věřím, že to dáme do pořádku, snad mi to spustí bývalá žena. No, tak já nemám hlavně co odpouštět, jako ve smyslu... Už jenom to, že jsem ti to vlastně neřekl. A... Lucce a bouráš si vztah, máš teďka nějaký zázemí, jistotu. Prostě musíš fungovat dál, ať chceš nebo nechceš. Budu se muset nad tím určitě zamyslet a všecko probereme. Vlastníku, víte, že dneska jsem byl rozhodnutý vás donutit těmto dvěma přiznáním, k firmě i ke zdraví. Teď se Lucko omlouvám, protože já o tom vím. Mm-hmm. Vím. A vím o tom díky tomu vašemu nejlepšímu příteli. Díky Jakubovi. Je tady? Je? To je pěkné. A rád bych ho viděl, určitě. Jedinej, který ví všechno. Určitě, protože on je ta vrba, jak jste říkal. Ale on taky řekl, že sem chce přijít a že vás chce spolu se mnou přinutit, abyste řekl pravdu, protože ty dvě ženy si to zkrátka zaslouží. Uh-huh. Chápete, že oni dvě budou muset vysvětlovat vašim dcerkám situaci, která dřív nebo později nastane? No, Jakube, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posadte se. Ahoj, ahoj, ahoj. Jste v nevýhodě. Všichni vás znají. Vy znáte všechny a vy jste nemohl říct nic, protože jste to slíbil. Já jsem úplně v šoku. Jako nečekal jsem to, že to řekne sám. To jsem vůbec nečekal. Já jsem taky v šoku a jsem rád. Je to dobře, je to samozřejmě dobře, že se to nebude dozvírat ode mě. No, hlavně to nebude vypadat tak, že jste ho napráskal. Přesně tak, přesně tak. Byť jsem řekl teda pravdu, že... Že jste... ty jsi to celou dobu věděl. Tak on si myslí, že se vším. To je celý prostě... rok si to věděl. Dal jsem slib kamarádovi. Nemohl jsem prostě... Nemohl jsem být já, jsem chtěl, aby to řekl on tobě sám. Lucko, my jsme byli vážně takhle domluveni, on za to nemůže. Já jsem to chtěl říct, to víš. To přece není jenom o vztazích, ty máš i teď dvě děti. A měl bys přemýšlet i nad těma dětma, co s něma bude potom. Teď máš, teď de facto sám říká, že máš dvě holčičky, tak to přece není jako klukovina, že s někým chodíš, rozejdeš se. Jsou tam ty děti a je potřeba nějak přemýšlet do budoucna, co bude pak? Já si myslím, že holky budou zabezpečený. A to není jenom o financích. A vlastně potřebou tatínka, samozřejmě, určitě. Ale já to řeknu ještě jinak. Jako, já si myslím, že vím, co chce Pavla říct. Jako, že vlastně holky si na sebe zvykly. Lucka sama říká, že jsou jako dvě sestry. Já si myslím, že je jasný, že oni roztrhnou nejdou. A to je, nebo nejdou. Samozřejmě, že jdou. Ale nechá si to potom ty následky. Hmm. A vy to, co jste měl v plánu, promiňte mi to slovo, zbavit se Lucie a Amálky, že oni se zase odstěhují, že si začnou žít svůj život. Ne, takhle že si... jsem to nechtěl udělat. Určitě. Ale ono by se to tak vyhrotilo. Přesně. Vy byste takhle přesně postupoval. A teď mi neskoušejte lhát, protože nezapomeňte, že už tady sedí Jakub. Přesně tak. A já váš plán znám, úplně do detailu. Ty jsi byl prostě vnitřně přesvědčený, že jako nás opustíš. Mně připadá, že jste se na mě všichni domluvili teďka v tohle chvíli. On tě nechtěl opustit, on se s ní chtěl prát sám. Já mu říkám, a co si jako myslíš, co se stane? Že Lucka odejde s dětma, přesně jak říkal Honza. Jo? To se nestane. Jakube, to není pravda, ale tohle, co říkáš teďka v tohle chvíli. To jsem ti říkal. Ne. Co si myslíš, že se stane? Ty jsi nebyl schopný mi říct, co se stane? Že nevíš, co bude s holkama, že jako je zabezpečíš, ano, že peníze jsou. A co bude s Lucí?
Ona si tě nebere pro tvoje peníze a pro tvoji firmu, ale protože tě má ráda. A na druhé straně vlastník chtěl udělat přesně to, abyste si našla někoho jiného, abyste byla šťastná, abyste se měla líp, jako, abyste nečekala a promiňte na to, že vedle vás bude nemocný chlap, který bude počítat svoje dny. Prostě potřebuješ teď pomoc, stejně jako jsem potřeboval já. Co na to řekneš, Lucko, teďka? Co na to řeknu? Že si myslím, že si mi to měl určitě říct. A co, když jsem opravdu měl strach, že... Že kvůli nemoci odejdu pryč. Že bude se vším konec. Jsem neodešla kvůli tomu, že krachuje firma, která vlastně nekrachuje, tak odejdu kvůli nemoci. To byl první pokus. Tak. Firma byl první pokus. Jo. Ta nezabrala. Ta nezabrala. A furt jsem tady, viď? Furt tady a nemůžu se jí zbavit. Ne, teď to beru jako černý humor. Já to taky beru jako černý humor a líbí se mi to, teda musím říct. Víte, co je na životě nejhezčí? Když člověk potká toho člověka, který s ním fakt zůstane i, teď se mi chce říct jedno vulgární slovo, ale neřeknu to, i v té špatné situaci. V té nejhorší situaci. To je přesně Lucka, ale v tuhle chvíli. Já vím, ale berte si to tak, jako, že když člověk má manželku, manžela, když spolu jsou x let, tam se s tím počítá. Ale když je to tak, že to vypadá jako krásný a to teďka není nic proti vám, Pavlo, ale je to zamilovaný, je to na začátku, plánuje se svatba, najednou prostě rána osudu luskne tím prstem a řekne, takhle to nebude. Ale to přece neznamená, že se nemůžou ty věci konat. Jako vám nikdo neřekl, vlastníku, že to je na omezenou dobu na půl roku. Teď nikdo z nás neví, jak dlouho tady budete. Teď nevíte, kolik let štěstí nebo měsíců štěstí, já nevím, můžete být po boku své druhé ženy. Já jsem hrozně rád za kamaráda Jakuba, jsem rád, že mám po boku Lucku a... A já nejsem rád, že jste takový bambulo. A já to trošku nadvyšuju. Mám krásnou bývalou manželku, s kterou vycházím dobře, takže pořád ty lidi... U mě dá se říct, ale chápete, že jsou lidi, kteří vás mají rádi a kterým na vás záleží a přes všechny ty problémy, které kdy v životě byly, i se svou bývalou ženou, rozvod, to není nic příjemného. Víte sám, že to nebylo úplně jako fajn, rozvedeme se a bylo to v klidu. Nebylo to v klidu, nemluvili jste spolu. A dneska jste přátelé. Pavla je ta, která podporuje vaši novou partnerku. Ale proto vám říkám, že já nerad prostě zatěžuju někoho svými... Starostmi. Já vím, ale ty jako tady pořád mluvíš. Uvědom si, že jednou jako nás všechny stejně ta ztráta čeká, ale ty ji chceš udělat už teď, jako vlastně dopředu. Jsem s tím trošku už, dá se říct, smířený, promiň. Řekla jste to hezky. No, jako... Vygumovat vás ze svého života tak, jenom proto, aby neobtěžoval. A nejenom nás dospělí, my to ještě třeba nějak pobereme, že jo? Jako čas vyléčí všechno. I když Lucka je skvělá, jako já nevím, co bys chtěl víc. Lucku mám nade všechno rád. No právě proto, proč ji takhle ubližuješ? Nepřipadám si, že jim, já se nepřipadám, že ji ubližuju. Já vím, vy to myslíte dobře, ale tak blbě dobře, že to je prostě špatně. Jako takový člověk, jako bojovník, to mě překvapuje. Jakubé... Ty, který si bojuješ, se vším. S firmou si dokázal bojovat, když to šlo ke dnu. Dokázal to vytáhnout, mě si pomohl a teď nedokážeš sám, tak ti můžeme pomoct my, ne? Jakube, to, že jsem ti pomohl... Teď byl na dně. Ano. Já jsem to tady neřekl úmyslně, ale člověk, který byl závislý, promiňte, že to řeknu, ale na heroinu prostě a tak dále. A podívejte se, jak vypadá. 12 let funguje a... Takhle to je. No. U mě to byla samozřejmě v tu chvíli. Prostě... Ale chápete, že on vám to teď vlastně splácí. Chci to vrátit jako přítel. Ale já od něho nechci žádnou pomoc. Ale... No, on ji tenkrát taky asi nechtěl. Taky jsi se nabídl sám. Nebyl jako jsi pomohl náhodou... ty mě, pomůže já tobě. Nebyl ale musíš to... za mnou přijít a říct mi to. Jakube, a společně. Jakube, víš, že v tuhle chvíli jsem, dá se říct, sobec. A chci s tím si bojovat sám. A proč jsi mi svěřoval? Protože jste v tom nechtěl. Protože jsi můj přítel. A za přítelem jdeš proto, aby se mu svěřil. Asi jsem udělal chybu. A teď mi to mrzí. Nejsem chyba, doufám. Určitě. Známe se přes 12 let. Co je ta chyba? Chyba je, že jsi to neřekl? Nebo kde vidíš tu chybu teda? Chyba je to, že jsem se jakoby svěřil.
To ti vadí? S problémem, ano. Teď mi to... Ale já jsem to neprozradil, ty jsi to prozradil sám. Takže myslíš si, že chyba je i to, že teď to tady všichni víme, jo? Jsem rád, že to všichni teďka víte. Tak s tím pojď něco dělat. Hlavně si nech pomoct. Teď tady máš spoustu nabídek. Ne. Já nevím, proč bys to měl být zase sám. V tuhle chvíli už není pomoci, opravdu. Ale to tvrdíš de facto celý život. Ty od čeho utíkáš, že ti jako nikdo nemůže pomoct, protože tě zklamou ti lidé, ale ty jim nedáš šanci, aby tě zklamali. Ty vždycky seš o krok dřív a odkopneš je dřív, než ti může někdo pomoct. Přitom sám pomáháš. Prostě takový jsem já. A co když ti chceme pomoct? Já mám spíš takový pocit, Vlastíku, že vás čeká nová životní role. Vy jste se nikdy neptal a těm druhým jste pomáhal. Svým způsobem i Lucii, když ji vezmu jako posledního dospělého člověka ve vašem okolí. Vždycky jste byl, jak říká vaše žena, o krok napřed. Teď budete hold o krok pozadu. Víte, tři lidi, dospělí lidi, kteří sedí tady ve studiu, vás nenechají. Oni vás znají natolik, že se nenechají odkopnout jako ti předtím. Oni nejsou firma, oni nejsou zaměstnanci, oni nejsou jenom známí nebo kamarádi. Mm-hmm. Oni jsou vaše rodina. Já jim za to moc děkuju. No, já jim za to taky vlastně děkuju. Kdyby Lucka věděla to, co ví teď, tak si myslím, že by nenapsala nebo napsala? To nevím, to záleží. Já stejně pořád nevím, jaký k tomu má postoj. Jestli prostě se mnou chceš bejt, nebo nechceš bejt. Lucko, chci s tebou bejt. Protože ty si protiřečíš skoro v každý určitě. Větě. Tady před svými nejbližšími slibuju, že s tebou... V jednu chvíli řekneš nechci, pak řekneš, že chci, tak... Zeptám se úplně hloupě. Bude svatba? Doufám, že bude. Určitě. Jak doufám? Určitě. Určitě. Jestli si mi Lucka ještě chce vzít. Teda. Já se tě chci vzít, samozřejmě. Jak by tady neseděla. Děkuju moc. No. Teď nevím, jestli jsme ho nedonutili. Pod tlakem. Si vás ne, vzít. Ne, určitě ne. Pod tlakem a pod slibem. Po dlouhý době se směju, mám z toho radost. Až to natočí Lucko. Víte, co nejhorší? Toto zůstává. Toto zůstává, to se bude prostě pouštět. A každý, kdo vás kde potká, tak se bude dívat na ruce, jestli tam máte snubní prstínek nebo nemáte. Svědka, jestli bude souhlasit, už mám taky, Jakube, jestli tě můžu požádat. Určitě můžu. Víte o tom, že vaše žena nebyla moc nadšená? Že Jakub bude znovu svědek? Ona mi to určitě přeje. Já odpustím, pokud ta svatba bude, protože já bych chtěla Luce hrozně poděkovat, že udělala tu rodinu a zázemí těm holkám a že to zvládá, protože je to fakt silná ženská a klobouk dolů. A tu sílu bude ještě hodně potřebovat, budete ji potřebovat úplně všichni. Já si myslím, že jestli dneska je to s úsměvem, tak ten úsměv, říká se to, je to taková zase jedna z frází, že úsměv pomáhá prodlužovat život, že léčí a tak dál. Smějte se v životě. Nic jiného nám nezbývá. Tak mi říkala nedávno jedna kamarádka, nikdy není tak špatně, aby nemohlo být ještě hůř. Tak určitě. Takhle to prostě v tom životě je. Na druhé straně to můžu otočit. Může být vždycky ještě mnohem líp, než je teď. Takže svatba? Takže svatba. Takže určitě. Svatba? Děkuju. Určitě. Super. Takže svědek? No, já doufám, že ano. Že to nezdrží. Jakube, děkuju, že jste přišel. Děkuju. Pavlo, děkuju moc. Děkuju moc. Hodně zdraví. Děkuju moc. Hodně štěstí. Díky. Hodně štěstí. Jak to máte v té hlavě teďka? Já jako mám tam... Nechci být prostá. Bordílek? No. Nepořádek? Maglajs. Věřím tomu. My si to vypovídáme. Já si myslím. No. Luci, máme hodně síly, hodně štěstí. Děkuji. A to ano. Ať zazní hodně ano. Hlasitě. Z obou stran. Díky. Nemusí být život vždycky tak špatný, jak na první pohled vypadá. A já si myslím, že... Každý den navíc je prostě ten správný. Užijte si ho naplno i vy. No a já se s vámi teďka rozloučím, popřeju vám hezký večer, klidný večer a samozřejmě usínejte s dobrou náladou.